krásné, když je mi moje láska věrná. To nemůžu říct o barvě svých vlasů. To tady předvádíte. My točíme vlasy. No ty nemám, to jenom mám prostukat. Takže tady věc předvedu, bože. Budu se jít na vás tím. Děkujeme. A to bude potěšit. Tak tomu říkám věrnost. Schwarzenberg Kampf. Professional hair care for you.